aj fusy máš také. Čau, Roberto. Jsem šušně. Tada. Jsem nějaká úplně nová. No, jakoby ne úplně, jenom mám kroužek, jo? Ale to beru jako důležitý krok v mém životě. Protože jsem za něj dostala velkou bídu. Každopádně vás vítám u dnešního videa. A dnešní video bude daily vlog. A to z jednoho jednoduchého důvodu, protože teďka jsme vlastně v Mikulově. A máme to blízko k Vídni, takže jdem do Vídně, do Primarku. Takže vás vezmu s sebou a pak uděláme haul. To je tak vše, co bych řekla na začátek, než pojedem. Každopádně chtěla jsem dělat vlog takhle z celého toho, z celé tady té jakoby dovolené, z toho Mikulova. A dostala jsem svou periodu, takže jsem jakoby dva dny ležela v posteli. Takže jakoby z toho nic nevzniklo. Ale doufám, že teďka to bude záživné. Nevím. That's it, ok, já strašně melu, ale já jsem mega dlouho nevydala video a vůbec jsem vám neřekla žádný updaty a tak jo, takže vás chci jen tak seznámit a můžeme jet. Můžete mi napsat, jak se vám líbí můj fucking septum. Bolelo to strašně moc a i malinký hrozně, protože velký jsem jako nechtěla. Nebo moc velký jsem nechtěla, takže jsem chtěla ten malej. A až se mi to zahojí, tak se to mění za větší a barevný. Já se na to strašně těším. Já bych měla udělat jenom kecací video, protože bych mlela a mlela a mlela o prostě random tématech. No dobrý, chtěla jsem ještě říct miliardu věcí, ale... Stop it. Potřebuji do vlogisku. Vlogisek. Michale, to máme pro pojišťovnu. To je tydít. Jedeme. To nejde do. Ty jsi to rozbil. Jako byl. Tak já to dám úplně nahoru. Tada. Vlogísek. Tohle si koupím. Tohle? Vlogísek. Nech toho. Mně se strašně líbí tohle, protože je to jakoby oboustranný, že si to otočíte a máte to zelený a takhle růžový. Ale zase tady v tom je jakoby toto, že vám je teplo. Já vím, že je léto, ale to teď neřeším. Už to mám košíku. Takže opouštíme Primark, mám tady taštičku hezky. Takže my jsme zpět na našem apartmánku a koupili jsme si tady tyhle výborné věci. Já si úplně pamatuju, když jsem dřív natáčela na YouTube a točili jsme prostě furt Jelly Beans Challenge. Tak jsme si řekli, že si jako připomeneme mladé, staré, dobré časy. A mají tady aj jakoby nové příchutě a tady jsou úplně nějaké jiné. Já si pamatuju, že třeba když máš ty modrý a máš prostě třeba pastu, vole, tak je to úplně v pohodě. Jo, jo, ale když máš ty modrý jsou dobrý, no. A když máš třeba ty grcky, tak to je prostě úplně... Tak já mám hryfky. No. Já jdu první, jo. Nej, vole. Hlavně se nekoukej. Ukaž? Ne, nemáš se koukat, ty říkám. Já. Tak jo, ty to stejně nevíš, co to je. No nevím. Ukaž? To pár dobře. Hm? To je dobrý. Já se zgrcám, já to dělat, vole, nebudu, já jsem dřív byla odvážnější. Dělej. No, můžeš. Ty se mi nesměješ, takže to bude dobrý. Že to bude citron. Já jsem strašná. No, možná. Smrdí jak hovno. Já to odmítám, vole. Já už nechci hrát. To smrdí tak hovno. To smrdí, hej. No čau, Roberto. Jsem šušně. Hm?
Tak už dost, ale už si vemte něco pořádného. Vy si vem něco pořádného. Já nechci, protože já bych si to právě vzala, vole. Kdybys mi řekl, ať to zamíchám, tak to zamíchám. Dobrý, to je dobrý. Jo, a za trest, vole. Za trest, ne? Ty vole. Jak? A co, ale brta. A šupa. A i fusy máš také. A i fusy máš také. OK, tohle byla kulturní vložka. A jelikož mám menstruaci, mám takový pupek, jo? Ignorujte to a jdeme na hol. Já mám hrozné vlasy, úplně nechutné. Když nejsem doma, tak mám vždycky třeba takový vlasy. Myslím si, že jsem to nenakoupila za stolik, jo? Čekala jsem to o hodně horší. To je úplně boží. Koupila jsem takovej košiček, vlastně jakoby ne jeden jenom, ale mě se to strašně líbí. Tady vám dám fotku, jak se mi to líbí. Takhle jsem si koupila dva a mamce jsem vzala taky jeden, protože nevím, prostě je to růžový a roztomilý je to. Jeden ten košíček stál 55 korun. Další věc, tady mám tady tuhle věc. Tady ten fucking prostě na kufr. Že to zapnete a on se vám jakoby, když se otevře, tak to nevypadne. Stalo to teda euro 50. Potom tady mám takhle masky na obličej. Jedna stála 23 korun. Já prostě nenosím umělý řasy, ale mám jich doma hodně a líbí se mi, tak je prostě jenom kupuju. První tady mám takhle full look, jo, takový velký, docela taky dlouhatánský. Ale tak uvidíme. A potom tady mám tyhle. Nějaký party lashes a ty stály 55 korun. Jsou taky mohutnější, větší, prostě přesně vím, že je nebudu nosit, ale nevím, prostě jsem je chtěla. A má to hezký balení, tak aspoň tak. Pak jsme u pokladny vzali tady melonové žvíkečky za euro 30. Budu dělat taste test. Velmi dobré. Koupila jsem tyhle chlupaté papučky. Jedny mám teda pro sebe, jedny pro mamku k narozeninám a my s mamkou máme už snad všechny barvy chlupatých papuček, takže ty jsou fakt moc hezky. A stály 210 korun, což je fajn, protože většinou ty papuče stojí třeba 350. Tam byly hory spodního prádla. Takže si koupím nějaké, to má úplně třeba hrozný materiál. To je jedno, čím tak je to roztomilý. Jak to funguje. Jo, prostě, jo, budou hezký. Nebudu vám je teda ukazovat, ale budou fakt pěkný. Je to prostě trojpek, třípek, střípek. Je to trojpek, třípek, no, rozumíte mi. Jo, jedny takhle motýlkový, jedny fialový a jedny růžový. Je to mega hezký, je to prostě roztomilý. Stalo to 5 euro. Stalo to 5 euro. OK, that's it. Jenomže teď. Takže tady je ta nejvíc boží věc. A to se těším úplně nejvíc. To vám doma ukážu. Try on. A mě je hlavně furt zima, takže to je úplně perfekt. Ježiš, to je boží. Hochu, tak tohle je to nejlepší, co jsem si mohla koupit. Jejda. A to je spadla polička, nebo co, ty vole. Tohle je úplně úžasný. Ty vole, to je úplně. A sledujte, to má prostě i kapsy. Ne. Tak tohle je mega dobrý nákup. Stalo to 22 euro. A je to ML a je to boží. Je to boží. Tak a tohle by byl teda nákup z Primarku. Ještě jsme zašli do nějakého Millera. Nevím, co to. Prostě tam bylo úplně všechno, drogerka a parfumerie a hračky a prostě takové věci. A tam jsem si koupila tady tyhle štětce, protože jsem si je právě, třeba předevčírem jsem si je chtěla koupit na Douglas. Já tomu říkám Douglas, je mi to jedno. A takhle v té Vídni stály 540 asi. A je to boží. Je tam všechno, co potřebujete. Ty vole, mě je horko. Teď ještě musím jít nakoupit nějaké vína, protože když jsme na Jižní Moravě, tak musíme nakoupit vína.
strašně ten piercing se vědí. Ještě vás asi sebou vezmu na ty vína, aby jsme to měli zajímavější. Tyž tak. Hello. Lovísek. Mám sexy vlasy. To je jakože forek. Zahrady. Lovísek. Co máš za chválku? Nevím, havířovskou klobásu, nebo jak se to jmenuje. Klobása, hermelín.